Já prostě nechápu věrnost. Musí být k smrti nudné spát celý život jen s jedním člověkem. Jen si představ, přijdeš večer domů a... A ne, zase on! 35 mm uvádí. Dneska jste parfémem nešetřil, Gregory, nedá se tu dýchat. Jde o neuvěřitelně vysokou hladinu testosteronu, klasický případ u žen jako jste vy. Co znamená ženy jako já? Romantické. Inteligentní, výkonné. Neurotické. Se čtyřikrát vyšší mzdou, než mám já. Matky od dětí. Jasně, to ví, že jo. Příběh 11 žen. Zdravím, jsem tady. Za to neviděla si moji peněženku, nemůžu jí... Jdu hlídat děti. No jasně. Předtím mi nepřipadala taková. Jaká taková? Prsatá. No jo, zase ty tvý malý prsa, ale to jde. Moje malý prsa. Chceš je nechat většit? Chceš si ho nechat prodloužit? Hezky. Tvarovaný kolíš. On mi zahnul. Promiňte, mám parohy, nemůžu se vejít do dveří. Ta holka nic neznamená nic. Vezmeš si mě? There's a whole lot of women. Film o ženách. Ano. Hezký večer, Žaku. Vám také. Pro ženy. To jsou přátelé z dětství, co mě zbožňovali. Chci se s nimi setkat. Je šílený, co jsme si o tobě navykládali. Vážně? To se nezapomíná. Vyškrábat oči té mrše. Na ně pitomí. A pro muži, kteří je milují. Ani se nehni. To jsi mě zklamal, není moc mladá. Pěkný prsa. Díky. Silikony? Ne. Prosím? No ano. Ani jsem to nepoznal. Už nemůžu, Pierre. Chci být zkrátka žena, protože jsem žena a nejenom máma. Chci šampaňské bublinky, aby se mi motala hlava. Chci ohňostroj. A chci duhu, i když neprší. Tohle chci. Tak hezký večer. Tohle všechno chci, Pierre. Take off your clothes, blow out the fire, don't be so shy, you're right, you're alright. A co vaše ženy? Já jsem svobodný. Don't ask me why, don't ask me why. Sex v Paříži, v kinech od 27. listopadu.